To chcete říct, že v běžný pracovní den v pondělí v tomhle baráku prostě není nikdo, kdo je schopen komunikovat s lidma? Kde je ten tiskový odbor, že tady nikdo nezastupuje ministra, nikdo nepřijímá vzkazy? Pokud chcete vůbec zkusit ministra, tak si máte napsat vůbec. Kdo říkal to? To je vzkaz, to je neplán. A proč to neřekli nám? Musíte si napsat vůbec. Nikdo z tiskovýho tady není. Prostě pokud chcete zkusit s ministrem, musíte. No tak my tady jeden dopis máme, že jo, to je jako doporučení z úřadu vlády, takže to je běžný a normální, že s ním přijdeme a někdo nám tu zkusku zařídí, to je normální. To je běžný a normální. Ne třeba hned, ale... Tak si dávám termín, prostě řekne, já nevím, přijďte za 14 dní, protože pan minister má do té doby plný kalendář, prázdný se bude za 14 dní, to je normální. No tak na to my tady čekáme, že jo. Takže není tady nikdo, kdo by byl schopný tu zkusku zorganizovat. Pracovní den to ministerstvo, čili kdo tady vůbec je v tom baráku? Tiskový odbor, nikdo? Ze sekretariátu ministra, tak nikdo? Je to tak? Ne, že jo? Nikomu jsem se nedovolal, to je to, co vám můžu říct.